co? Chrápeš jako slon. Jo. Hej, otoč se na bok, prosím tě. Micko, chrápeš. Já? Jako medvědica. Víš, že jsem chrápala na schvál. Tak nic ne mi ani nenapadlo. A nebudeme nikomu o tom hovoriť. Například Karolovi alebo Ivane. O čom? No, o chrápaní. Ty chrápeš. Oh, milujem tě. No, já těba. Ale láška, jsi na bok.